Sláva Kristu. Když jsme po poslední svaté liturgii nedělní seděli u sváteční trapezy, řekla jedna žena z našeho církevního společenství takový příběh o svatém biskupu Nikolaji Velimirovičovi, srbském biskupu. A sice, že jednoho dne byl spatřen, jak projíždí městem na oslu, obrácený čelem vzad, jel zády dopředu, s rozpuštěnými vlasy. A když se ho pak ptali, vladyko, co to mělo znamenat? Vy, takový důstojný člověk, archiérej, a takto v ulicích, zády dopředu na oslu, vlasy rozpuštěné, odpověděl jim, já už nevím, jak vás dostat do chrámu. A tak jsem si říkal, když mě takto uvidí, řeknou si, ha, půjdeme se podívat, co tam v tom chrámu říká ten blázen. A tak mi říkali farníci, že bych to taky mohl zkusit, že by možná na toho blázna přišlo víc lidí do chrámu. No, nejde o to být jako svatý Nikolaj Velimirovič. To je zřejmě nedostižný cíl. To je balkánský zlatoustý, veliký svatý veleduch srbského národa, celé svaté apoštolské pravoslavné církve. Ale třeba z toho něco bude. V tom posledním videopříspěvku se pojednávalo o jisté frustraci, tísni, beznaději, která zachvátila nejenom naši společnost, ale společnost po celé šíři světa. Hlavně tedy, jak my s oblibou zde říkáme, na západě. A dnes bychom mohli krátce navázat tím, jak snáze najít ty dveře, o kterých jsme minule mluvili, kterými je potřeba vstoupit, aby z nich člověk taky vyšel, vystoupil a nalezl tu bohatou životodárnou pastvu. Je to o modlitbě, bratři a sestry, vážení přátelé. Je to o modlitbě. O modlitbě bychom mohli hovořit velmi dlouho a mnoho stran bylo popsáno texty velikých, svatých a teologů o modlitbě. Ale dnes bychom se mohli kratičce zastavit u jedné modlitby, která je, myslím, pro náš život hledačů těch dveří do radosti, do naděje, do pokoje, míru a štěstí, která je pro nás stěžejní. Je to takzvaná modlitba Ježíšova. Ježíšovu modlitbu se modlí spoustu lidí a zejména všichni monaši, mnichové a všechny monašky, mnišky v monastýrech po celém světě. Většinou za pomocí něčeho, co vypadá jako růženec. Řecky se tomu říká komboskýny,
rusky čotky, no a třeba srbsky, když mluvíme o Nikolaji Velimirovičovi, srbsky je to brojanice. Ty bývají, ty originální, vyrobeny z ovčí vlny. Dnes už, jak to tak bývá zvykem, všechno, co je svaté, nějakým způsobem zdegradovat a znesvětit, tak se dělají ty brojanice z kde čeho. Z různých korálků, dokonce i svítící brojanice. Prostě někteří, kteří nemají ostych před svatými věcmi, si udělají i z tak svaté věci biznis. Ovčí vlna. 7 křížků svázaných dohromady v jeden takový krásný uzlík. Ty brojanice, komboskyny, čotky mají různý počet těch uzlíků. Ty malé mývají třeba jenom 30. A nebo mají třeba i 100, a nebo mají třeba i 300 uzlíků. Monaši mají zpravidla nějaké pravidlo, kolik těch modliteb, kolik těch invokací za jeden den musí říct, přičemž každá ta invokace patří jednomu uzlíku a ten se takto přebírá zpravidla levou rukou. Pravou se začíná ta modlitba znamením kříže. A ta modlitba zní: Pane Ježíši Kriste, Synu Boží, smiluj se nade mnou hříšným. A opět: Pane Ježíši Kriste, Synu Boží, smiluj se nade mnou hříšným. Pane Ježíši Kriste, Synu Boží, smiluj se nade mnou hříšným. A nebo jenom krátce: Pane Ježíši Kriste, smiluj se. Pane Ježíši Kriste, smiluj se. Pane Ježíši Kriste, smiluj se. Můžou se ty čotky, komboskyny, čotky nebo brojanice, jak chcete, používat i na jiné modlitby, třeba když se chcete modlit za někoho blízkého nebo prostě za kohokoliv, tak tu modlitbu přizpůsobíte. Pane Ježíši Kriste, Synu Boží, smiluj se nad služebníkem svým, Petrem, Jakubem, Janem, Bartolomějem a tak dále. Nebo nad služebníky svými a vyjmenujete ten seznam a stačí ho říct na té první kuličce, na tom prvním uzlíku a pak jenom dodáváte: smiluj si nad zde vzpomenutými služebníky nebo služebníky zde vzpomenutými. Důležité je při té modlitbě, která vede k oněm dveřím, které když otevřete a vstoupíte, tak i vystoupíte a pastvu naleznete. Naleznete mír a pokoj a štěstí a radost a naději. Je důležité tu modlitbu se pokud možno pomodlit s velkou soustředěností. Nejde ani tak o ten počet. Někdo si stanoví pravidlo, že musí denně říct 300 těch invokací. A to pak někdy vede k tomu, zvláště u lidí ve světě, že se to snaží rychle oddrmolit, aby si splnil svoje penzum a odškrtl si ve svém svědomí, že splnil svoje modlitební pravidlo. To není úplně dobré. Dobré je, když se na to soustředíš. Dobré je, když to neříkáš rychle. Dobré je, když všechny ostatní myšlenky a představy potlačíš a soustředíš se jenom na ta slova modlitby. Pane Ježíši Kriste, Synu Boží, smiluj se nade mnou hříšným. Pane Ježíši Kriste, Synu Boží, smiluj se nade mnou hříšným. Pane Ježíši Kriste, Synu Boží, smiluj se nade mnou hříšným. Je dobré říkat si tu modlitbu takovým polohlasem,
ale za pomocí rtů. Ona později může přecházet možná i automaticky do takové té, jak říkají, umnosrdačné, naši bratři Slované z jiných krajin, umnosrdačné molitvy, kdy ústa se nepohybují, ale ta modlitba zní vevnitř. A když bude člověk v té modlitbě vytrvalý a bude se jí modlit skutečně úporně, s velkým nasazením, tak se mu počase stane jakoby automatickou a dokonce se může stát, že si tu modlitbu modlíte i v noci, když spíte. Ale na začátku by si člověk neměl klást příliš vysoké ambiciozní cíle. Je třeba přistupovat k té modlitbě s pokorou. A nenechat se odradit, když to zpočátku nepůjde, když vám mysl budou ďáblové odvádět tu na jednu, tu na druhou stranu. To je jejich cílem. Oni vědí, jaká je síla a moc a účinnost té modlitby. A proto se snaží člověku rozptýlit soustředění, aby z té modlitby byl co nejmenší efekt. Oni se bojí, démoni se bojí té modlitby. A tak i když vám to nepůjde, milí bratři a sestry, je potřeba vytrvat. Ono i to cvičení postupné přivádí člověka k té větší a větší schopnosti soustředění na ta slova té modlitby. To je důležité. Neber ohled na nějaké pocity. Může se ti přihodit, že se ti tady někde vevnitř na srdci začne rozlévat teplo. Na to neber ohled. Neber ohled na žádné představy, na žádné jiné pocity a vnitřní hnutí. Soustřed se čistě jenom na tu modlitbu. Zamkni svou mysl, říkají otcové, do těch slov modlitby. O té modlitbě bychom tady teď nemluvili, kdyby oni mohli mluvit tady jiní. Ale bohužel, jak už to tak i v naší církvi chodí, hledej jehlu v kupce sena. A proto si člověk musí jaksi své pomoci vypomáhat. A taky vám doporučuji, abyste si přečetli něco od velkých otců, modlitebníků, bojovníků o této modlitbě. Hodně o ní mluví například svatý Ignatij Briančaninov. Mluví o ní i Teofan Zatvorník, svatý Řehoř, nový teolog a další otcové. Je to modlitba, která postupně obrábí srdce. Je to modlitba, která vytváří kolem člověkovi duše jakousi obranou auru. Říká svatý Pavel, abychom se modlili neustále. Modlete se bez ustání. No a to se nejlépe naplňuje právě pomocí této Ježíšovy modlitby. A taky čteme, když apoštol píše, že Ježíšovo jméno je takové jméno, nad které není žádné jiné jméno. A že při tom jméně musí pokleknout každé koleno. Na nebi, na zemi i v podsvětí a každý jazyk musí vyznat, Ježíš Kristus je Pán. No, i další velká svědectví bychom nalezli ve svatém písmu o této modlitbě. Už prorok Joel hovoří o tom, že kdo bude vzývat jméno Páně, bude spasen. Když vyslýchali Petra v Synhedrionu, protože uzdravili ochrnulého od narození, tak jim Petr odpověděl, že právě ve jménu toho Ježíše Nazareckého, kterého oni
ukřižovali a zabili, že ve jménu jeho ten uzdravený stojí tam zdrav. Takovou moc má Ježíšovo jméno. Když zpřítomňuješ v té modlitbě to jméno Ježíš, Syn Boží, ve svém nitru, jako kdyby sám Ježíš do tebe vstupoval. Taková je moc toho jména. A to jméno posvěcuje, to jméno čistí, to jméno prosvětluje vnitřní duchovní temnotu, to jméno chrání člověka před útoky zlých sil, to jméno rozplameňuje v člověku víru a lásku a důvěru v Ježíše. Je to úžasná modlitba, která může, zase jak říkají mnozí svatí otcové a naši učitelé, může nahradit i některé jiné modlitby, které se člověk nemůže vzhledem k různým okolnostem, ve kterých se ocitáme, pomodlit. A tak s velkou dávkou skromnosti a doufám, že i pokory vám všem, kteří hledáte ochranu před tím jakýmsi temným a tísnivým duchem, který tu na nás padá, hlavně teď v poslední době, člověk má pocit, že se ďábel utrhl z řetězu, že to jeho rozděl a panuj, kteří od něho kdysi Římané převzali, že ho teď realizuje s velkou mocí a s velkou silou. Cítíte to v poslední době určitě i sami vy všichni, že se společnost dělí pod tímto úskokem ďáblovým. V poslední době třeba na ty, kteří jsou očkovaní a kteří jsou neočkovaní. A místo, aby jedni druhé podporovali, místo, aby jedni druhým přáli svobodu v rozhodování, tak teď mnozí, kteří slouží knížeti tohoto světa, se snaží vzbudit v těch, kteří jsou očkovaní, nenávist, zášť, hněv proti těm neočkovaným, že jsou nezodpovědní, že jsou bezohlední, sobečtí, hloupí, tupí. V poslední době dokonce uvažují mocní této společnosti, že přinutí všechny, aby podstoupili tu injekci, jako kdyby chtěli z lidí nadělat skot, dobytek. Prostě projdeš uličkou, rozžaveným razidlem tě vypálí cejch, abys věděl, komu patříš. A další na řadu, a další, a nemůžeš si říct, já nechci. A nemůžeš říct, já mám důvod, proč nechci. A jsou i jiné další způsoby, jak mezi lidmi vykopávat hluboké jámy a příkopy. A velkou roli v tom hrají peníze, biznis. A samozřejmě ten prst na té spoušti, která to všechno střílí, má kníže tohoto světa Satan. A tak chceš-li v těchto jakoby tísnivých časech uvidět světlo, otevřít ony dveře, o kterých jsme mluvili, modli se modlitbu Ježíšovu. Ona tě ochrání, ona ti dodá síly a chrabrosti.
Ona ti dodá lásku. I k těm, kteří proti tobě dští svůj hněv a obvinují tě, ona ti dodá pochopení pro jejich slabost i pro vlastní slabost. Ta modlitba tě přiblíží k Ježíši na minimum. Ta modlitba bude přebývání Ježíše Krista ve tvém srdci. A ta radost, kterou skrze ní můžeš najít, a ta naděje, a ten pokoj a mír, drahý příteli a drahá přítelkyně, to je Duch Svatý, který se v tobě usídlí, rozhostí se ve tvém nitru. Duch Svatý, jak řekl starý otec Serafim Sarovský, všechno naše usilování křesťanské je usilování o získání Ducha Svatého. Takže plodem Ježíšovy modlitby je získání Ducha Svatého. Tak přeju sobě a přeju i vám všem, aby jsme tuto modlitbu použili jako nástroj pro přivolávání Svatého Ducha, pro nalezení radosti, pokoje, míru, naděje i v těchto šílených dobách, šílené apostáze, šíleného světa. Buďte všichni dobré mysli a modlete se Ježíšovu modlitbu. Pane Ježíši Kriste, Synu Boží, smiluj se nade mnou hříšným.